Adame, jak byste zhodnotil ten dnešní zápas celkově? Tak byla to taková bitva na ledě a já si myslím, že jsme to dali všechno a bohužel v tom prodloužení to je už loterie a byla tam jedna chyba a to potrestali, ale to byla otázka času na nějakou stranu se to překulí a teď mě to mrzí, čekal se to kouše, ale myslím, že odstupem času no, za to budeme hrdý a to už vlastně jsme teďkon, jako, ale myslím, že to je velký úspěch pro český hokej a pro nás a výborný můstek do téhle sezóny a snad se potkáme znovu na mistrovství v dubnu. Kvůli tomu, že jde hodně hráčů do Kanady, tak to bude těžký se tam potkat, jak to někde se stavě, ale doufáme, že to nějak vyjde a že to snad vyhráme tam, no. V tom zápase bylo hodně emocí, především v té druhé třetině, tak jak to podle vás ten tým celkově zvládal? Bylo to pro vás těžké se udržet nějak na úzdě, nebo naopak motivovalo vás to ještě k lepším výkonům? Tak Kanada tohleto dělá slavně, tady to provokování tohle, my jsme to věděli už z toho přírodního zápasu, ale celkově ta Kanada to má v sobě tohle a my jsme na to byli připravený, odolný. Dostali jsme se pod kůžím a oni z toho foulovali, měli jsme z toho my, přesilovky, které bohužel dneska moc nevyšly a ustali jsme to a viděli jsme, že když to bude nějaké o gol, oni jsou zvyklí vyhrát o víc gólů, že nebudou tak jistý na tom puku a takhle. Takže jsme do toho dali všechno a nakonec tam padlo na konci a to jsme rádi, ale bohužel v tom prodloužení už to pak nevyšlo. No. Po celý turnaj zde vlastně byly plné tribuny, dnes byste tady těžko hledal volné místo, tak jak se před takovou kulisou hrálo? Já na rozdíl od kluků už jsem něco odehrál v extralize, takže jsem na to, dá se říct, zvyklý, jako něco na to chodí, na tu extraligu. Ale tady to bylo menší stadion, bylo vlastně úplně vyprodáno, 4,5 tisíce to chodí na extraligu, takže to bylo neskutečný, ale tady, jakoby, jak je to malý, tak tady to je hodně slyšet. A pak ani neměl se mnou už si volil odehrávku, protože to spoluhráči neměli šanci zaslechnout, ale myslím, že to je výborný pro nás, pro ty kluky, kteří hráli v Nurkách a neměli tu příležitost jako já, tak tohle to zažít na vlastní kůži je skutečný pocit a my jsme rádi za to, že tady přišli představy nás podpořit a že to nebylo v Kanadě, ale bylo to, je to nezapomenutelný zážitek a myslím, že kluci si uvědomí, proč si pro tyhle chvíle se ten hokej hrajeme a neskutečně nás to bavilo a je to výborný místo do té sezóny. Máte za sebou velice náročný týden, tak budete mít teď vůbec nějaký čas na odpočinek nebo rovnou naskočíte do letní přípravy od dalšího týdne? Tak kontaktu s vedením pozdě jsem ještě nebyl, takže nevím, jak dlouho nám dají volno, ale uvidíme, no. Tak ono si zavoláme zítra.